Ahojte, ahojte, vítam vás v kvôli 9. časti Marlins Perzie. V tejto časti ideme definitívne doraziť lovca. Aspoň som chcel. Nemáš pocit, že som sa. Nezdá sa mi. Tak přejme, dokud je to bezpečné. Jo. Dáme pauzu? Jestli chceš vidieť svet podlehnúť nák. Dobre, tak si nedáme pauzu. Poďme na to. Ne? Môže byť. Dobre, sme si zalietali. Ja to. Začína to byť trošku náročnejšie. Predtým. I... Môže byť. Ešte tam nejdeme. A idem. Tak. Vítaj. Dobre, to mi nevyšlo, takže už to je trošku ťažší fight. Nedopadne si veľa život. Paráda. Jsi v pořádku. Je mi dobře. Pojďme. Hele. Jsi v pořádku. Ano. Děkuji ti. Já čudně. Proč káme? Viděl jsem města, kde měli pace, střechy ze zlata, mali v chráme. Měli jsme tu barvy. Formy vojáků, co pochodovali a stánky obchodníků v den trhu. Má teda služení. Tak sam som ho nejak, jedno som ho zhodil proste. Tak, všetky kraviny už sú preč. Paráda. Aspoň si na chvíli odpočít. Pově o té věci. Proč mu říkají lovec? Legenda praví, že to byl Vince, který žil jen ven. Když už vše ulovil a chytil, prodal Ahrimanovi sruši za možnost stát lovcem toho nejsmrosnějšího zvířete, člověka. Tento si vybral špatné. Ještě není tvý. Ty kusla jen takový jsem... Druhá černá rána se otevřela. Nemyslel jsem, že dojde na sklep. Teď už to bračka. No, uvidíme. Či by som to nazval za hračkou, ale tak uvidíme. Tam sa musím dozrieť.
Presne, toto som ba, že to je ono. Čo ma sem dostal. No. Môžem trošku pozberať. Predsa len už mi chýba len stovka. Mohol som to už dotiahnuť. Čím ďal tým menej, menejšie či... To som zrovna nechcel. Aj tam ten vír. Ale už dám svetlo. Všetko, ale ten vír je tam stále. Bolo treba zrušiť. Dobre, musím to vrátiť. Ale čo som to nechal? Tak. Ja sa bavím, to skákanie tu bezpečne. Tak. Bolo. Ste tu měli trhy? Upstřed pouště? Co jste tu prodávali, sek? Obchodníci sem přicházeli v tovkách. Sídlem, hedvábím, kořením. Pak Ahrimanův hlas sílil. Lidé odešli. A obchody už neměli důvod sem dál přicházet. Tak to už není také dobré. Vlastne celé to drevo, no. Čo dodať? Fajn. Mohli by sme ísť tady to? Čiže? Dobre. Vône. Ešte. Treba. Dobre. No. Ja sa vrátim a pôjdeme prejsť tam tú cestu. Tam bude takto veľa tých nie. Je to fakt, že jo? Ne, nesem. Ne, ho má to automaticky ťaľa tam. Výborný. No dobre. Pokračujeme. Zatiaľ pohoda. Sakra. Fú, to nevyšlo. Musíme ešte. Zamotáčky mojej hlavy. Dobre. Ajme na lovce.
No, jediná cesta asi. Tam no. Doufám, že půjdeme teď s tou, kterou jsem ještě bol. Taktický hej. Jop. Čím se musím dostat jako takto. O je! Jsem dal na plán. Rádi se. To je bude ta správná cesta, tak stále můžeme jít. Potom rychlým cestování, tak teleportací. To nazvali správně všadě, to rychle cestování, to je čisto, že teleportací. Užívají správné pojmy, se mi páči. Zase hore sice, ale nevadí. Nejaké tesienka máme, už mi veľa nechýba, ale po 60 niečo. Za buff sa dostane 25. Potom musím niečo nazbierať. Šú, ale listu. Vlastne jediné to zostaví, no teda ešte je lovec. Potom bude len alchymista, bo... Ja som išiel s ním. Dobre, nevadí. Ideme rýchlym cestovaním na veterné iny. No, ťaľka. Jo, tu je hned bráno. Vecka. Tak ideme. Budeš v pořádku? 200 generací Ahurů zasvětilo život, aby se Ahriman nevrátil. Její hila mi pomáhá. Jo, myslím, že bych si mohl trochu půjčit? Zbýváme jen my. Tak, vidí se. Kok se dobrý, fajnový vstup do teď si tady má. Zaletí. Dobře. Může být. Ale se ponad vyskočí a neprotrhne na rako predtým. Raz se mu to darilo. Sme tam. Tak nie. Sme zase na začiatku. Jaj! Ježiš, ja tupec. Dvojnásobný. Ja tam pozerám, ďaký, že konček tu letím, ty kuse. Ja si ani nevšim, že sa musí niečo múhnuť. A toto je dlhý let. Celkom. A to je tak, že sa človek oprie a chilluje, ako sa tu lieta. Tak už tam čakám.
pořád máš možnost. Pořád ještě můžeš odjít. To je naše odpověď. Ale hej, podlaha je tak vyzerala, že? Poď dole. V pohode? To je kolo. Paráda. On je silný odegrý. Čo sa sa stalo, čo? Aj, ideme ešte. No, teraz už neprepadne. Kde? Kde to som? Kde je tom ťažkom rozpadákové? Sakam. Máš to tam. Končil. Ahriman se nikdy nevrátí. To ti slibuji. V ťažkom výbuchu sa nečudo, či sa to tam celé zrúdi. No. Raději odtud mizíme. Dosť dobrý nápad. Čo najrýchlejšie, to sa bude dať. Citadela zrušená. Wow. Ťažko by sa tá rúti. Práve. Dokázali sme to, dokázali! Hele, hej, hej, neopouši mne. Eliko. Ježiš. No, ty si mne ale vylekal. To bylo tým zdravením. Lovcova duše. Teď už je pryč, ne? Ano. Jsi si jistá? Nebudeš mi tady běhat kolem a řvát, hm? Ne, že by to byla zrovna špatná věc, za určitých okolností. Vidím, že jsi v pořádku. Jasnačka. Nadešel jeho lovec chtěl lov.
tak dostal po něm touži. Takže teď už v osud věříš? Se mnou žádný ani hvězdy nemanipulují, se zná. Jdu si kaři. Tam půjdeme teď. To je dobrá. Zničená pevnost. Fajn, tak je po pevnosti. Ale to by bylo z této části všetko. Doufám, že se vám páčilo, nechajte nějaký ten like, nějaký ten koment, nějaký ten odběr. My se vidíme u další části, já tuto ještě pozdravím si Mika, lebo je jich to strašně veľa. Čo jsem zberal. Že je to jako veľa. Kvůli tomuto. Tak a ráda. No. Teď. Máň, už to tu vyzerá lepší. No a jde zrovna. Zadať. Fajn, teraz potrebujem bočku. Jop. Tam hore nepotrebuje ešte ísť. Co potrebuje ísť? Veľa vecí dole. A dašky. Mu sa naučil jednou aj také fest dlhé, extrém špeciálne kombo. Oni jdu dole jako ryčky. To je jednoduché. Zkusím. Chci si zalítat. Zelené. Zelené kúšte nemám. Takže to nič. Zdobol ste tu časti vážne všetko. Kom sa páčil, nechajte nejaký ober. My sa vedeme u ďalšej. 100. Zatiaľ. Čaute.